Tak, první otázka. Vy pokládáš otázky? Tak to je bombastická. Jo, super. Jaký je nejlepší způsob dopravy na Měsíc? Pokud je vlakem elefant, tak vlakem. Jinak autobusem. Kdo napsal Ferdu na vence? Myslím, že to je William Shakespeare, teda je určitě, ale nevím, jestli to je tak přesně. Jak často si myjete zuby? Řekněme jednou za 10 dní. Je to svým způsobem i proto, abychom ušetřili, takže šetřím peníze a čas tímhletím způsobem. Zbyla jste někdy nějakého studenta? No, Jak? dopiskou. Nejvtipnější věta, kterou kdy pan ředitel řekl? Nejvtipnější, to si opravdu nespomínám, ale já vždycky jsem uchvácená, když mi řekne, že myslel. Věříte, že budeme mít místo tělocvičny bazén? Budu přímý. Zpočátku jsem patřil k pesimistům, myslel jsem si, že ta šance je relativně malá, ale teďka už tomu věřím víc jak na 50%. Takže jsem v tom optimistickém táboře. Co bych se v něm vyučoval? No, kanoistika, rychlostní kanoistika. A určitě bych se potápěl. Kde si sušíte prádlo? Trouby. Jak jste reagovala, když jste poprvé viděla pana ředitele? Ušetřila jsem mu jednu ránu. Proč? Z hecu. Bolelo ho to? Neskutečně moc. Jak se dělají děti? Nikdy jsem je nedělal sám, vždycky s manželkou, takže co se receptu týče, nevím, ale vím, že to musím dlouho hníst a když to uhnětu, tak se to dá do lednice. A v lednici, pokud to stuhne, tak pak už z toho musím dělat maličké kuličky, vždycky malé, tak to říká moje manželka. Teď spolu vycházíte? Ano. Co na něm máte nejraději? Srst, oddanost a jazyk. Co byste vzkázala studentovi, který nenosí ve škole přezůvky? Asi něco ve smyslu, že svoji blbost mi může ukazovat jiným způsobem. Kolik studentů se kvůli vám bojí chodit do školy? 110? Proč jste se stal profesorem? Nevím. Přišel někdy pan ředitel pozdě na poradu? Pokud si vzpomínám, tak ano. Co řekl jako omluvu? Že musel počkat na bratra, až se vykaká. Kolik studentů se kvůli paní profesorce Kochové bojí chodit do školy? To prčic. 110? Zkusíme malou násobilku? Ježiš, no, tak můžeme to zkusit, ale tam asi pohořím. Tak, kolik je 9x3? A tma, totální tma. V mém mozku. Kdo je na obrázku? No, pes. Je to pes? Já nemám brýle. A čím jste se chtěl stát, po případě, co byste chtěl dělat teď? Chtěla jsem se stát hajným. To bylo přes vysokou školu. No a v současné době honit býka. Hajný je lesa pán, kteří je milován. Hajný je lesa král a každý pytlák se ho vždycky bál. Co se děje? Les mi hoří? Nebo řádí kunit choři? Že mi pytlák lesní pich? Já tu meškám v pantoflích. Klidně si zůstaňte v domácí obuvi, klukům to nevadí, dívky vás omluví. Mňau! Máme výborný plán, tímto se k němu zvám. A dejte nám je třeba jako dar. Sekerečku vem a satní. Co pak to jde? Strom je státní, zadarmo se nezíská. Z toho koukaj želízka. Slibuju za kluky, slibuju za holky, za každý strom dáme 100 malých do školky.